Vážené studentky, vážení studenti, dovolte mi vás přivítat již u 10. lekce z předmětu Úvod do GIS. Dnes se podíváme v té škále činností v GIS na analýzu a syntézu. Začneme tuto problematiku, projdeme si celou, nejprve si tedy řekneme, co to je analýza a syntéza, pak si začneme procházet ty jednotlivé nástroje, které nám proto GIS poskytuje. Projdeme jich zhruba půlku a ten zbytek si projdeme příště. Pojem analýza je celkem zaužívaný pojem, přesto si dovolím tady uvést definici, abychom měli tedy představu všichni shodnou, aspoň pro tento předmět. Analýza je systematický přístup řešení problému, kdy celek, nějaký problém, který řešíte, dekomponujete, rozdělujete na dílčí části, zkoumáte vztahy mezi těmito částmi a tím, jak zkoumáte tedy dopodrobna ten celek po jeho částech, chápete, jakým způsobem ten analyzovaný celek funguje. Bavíme-li se potom o analýze dat, tak to už nám říká, kam je ta analýza zaměřena, to znamená, tady z té definice vidíte, že se jedná tedy o systematický průzkum dat. Analýzu dat děláte třeba v momentě, kdy se snažíte najít vhodný datový model pro uložení vašich dat, to znamená rozdělujete ta data do jednotlivých tabulek například. Informační analýza potom, zase připomínáme si ten rozdíl mezi daty a informací. Informace jsou v podstatě interpretovaná data, to znamená, že na základě toho, že si data nějakým způsobem vykládáme, vzniká informace. Takže informační analýza v podstatě se zaměřuje na vyšetřování informací, to znamená na zjištění, co můžeme extrahovat z těch dat za informace. Syntéza je proces, který navazuje na tu analýzu a v podstatě kombinuje ty jednotlivé analýzou vytvořené části toho celku a jejich vazby takovým způsobem, že vzniká nový celek, který předtím neexistoval, který třeba má jinak kombinované ty prvky, jiné vazby, to znamená vzniká nějaká nová informační hodnota. Pravdou je, že GIS nám poskytuje nástroje pro tu analytickou část té práce, to znamená, máme jednotlivé nástroje řešící konkrétní dílčí problémy a tu syntézu, tu si potom musíme už vytvořit my sami pomocí toho, že si ty nástroje poskládáme vhodným způsobem za sebou, použijeme je ve vhodném pořadí a tak dále. A tady vlastně ještě na tomto snímku je víceméně opakování toho, že GIS v podstatě se od ostatních informačních systémů odlišuje tím, že pracuje s prostorovými prvky, to znamená, můžeme analyzovat prostorové vztahy mezi prvky. Tady tyto odrážky už jste také minimálně jednou v přednáškách viděli. Na dalším snímku vidíme právě ty jednotlivé skupiny nástrojů, které GIS nám poskytuje, to znamená, v GISu můžeme měřit vzdálenosti, plochy a tak dále. Můžeme prohledávat databázy, zjišťovat, hledat třeba všechna města větší než něco. Můžeme pracovat s topologickým překrytím, to znamená, zjišťujeme, co leží vedle čeho, co leží na sobě. A celou řadu dalších nástrojů, které teď nebudu rozpitvávat, protože si povíme o každé této skupině za chvilinku víc. Ale jak už jsem říkal, tam to sestavení těch nástrojů za sebe, to je to know-how, které do toho musíte přidat vy, tu syntetickou část. Což je v podstatě napsáno tady na tom snímku.
protože vy můžete ty nástroje používat nejenom pouze tak, že je použijete za sebou v tom grafickém uživatelském rozhraní, to znamená, že si je vyberete někde z nějakého rolovacího menu nahoře, případně použijete Arc Toolbox, ale můžete potom použít celou řadu skriptovacích a programovacích možností, které vám dneska GISy nabízejí. V ArcGISu konkrétně je to grafické základní programování pomocí Model Builderu, potom skriptování pomocí Pythonu a programování pomocí třeba Visual Basicu nebo C-čka nebo Javy. Ale to už jsou samozřejmě věci, které jdou mimo rozsah tohoto kurzu, takže my zůstaneme na tom grafickém uživatelském rozhraní. Tak, to je pro ten úvod k analýze a k syntéze. A teď, když se podíváme podrobněji už na ty měřící funkce, tak GIS nám samozřejmě umožní měřit vzdálenosti a plochy. Vždycky ten GIS to měří v jednotkách té mapy, toho zobrazení, které používáte, a záleží na vás, jestli zobrazujete data ve VGS, tak ty jednotky jsou zeměpisná šířka, délka, je to ve stupních. Použijete-li nějaký souřadnicový systém běžný v České republice, třeba ten SETSK nebo S42, tak to budou pravděpodobně metry. Mohou to být stopy, centimetry, to je celkem jedno. Tuto informaci, vlastně ten převod na ty jednotky, je řešen až pokud má GIS informaci o souřadnicovém systému. Jinak vám píše, že je to v neznámých jednotkách. Tak, takže to jsou ty různé délkové jednotky. Na co je ovšem potřeba dát pozor, ta data, která máte v GISu zobrazená, tak jsou braná, jakože jsou v rovinném souřadnicovém systému. A jestliže pouze vezmete data z VGS, kde vynesete 0 až 180, 0 až minus 180 zeměpisné délky a 0 až plus minus 90 zeměpisné šířky celý svět takovýmto způsobem, tak samozřejmě nemůžete čekat, že měření, která tam budete provádět, že budou fungovat, že nebudou zkreslená, ale tam potom odkážu na matematickou kartografii, kdy vy byste měli vědět, že v momentě, kdy měříte v GISu, měli byste používat délkojevné zobrazení. Což tady v podstatě ten další snímek o tom mluví trošičku. Známe zobrazení konformní, tedy nedochází ke zkreslení úhlů. Známe zobrazení, kde nedochází ke zkreslení ploch, a známe nějaké ekvidistanční kompenzační zobrazení a tak dále. Tohleto necháme na předmět geomatici mají matematickou kartografii. Vím, že geografové mají také předmět, který se zabývá matematickou kartografií, akorát si teď nepamatuju název. Důležité je vědět, že vlastnosti zobrazení kartografického je třeba vzít v úvahu v momentě, kdy pracuji s daty menších měřítek, kde ty délky mi to prostě může zkreslovat. Takže to je k měřícím funkcím. Další skupinou funkcí, které nám GIS poskytuje, jsou dotazy na geografická data, to znamená nikoliv pouze na atributová nebo na prostorová, ale na geografická data celkově. Jak to funguje? V podstatě tím dotazem vybíráte z množiny dat ta, která vyhoví určité podmínce. Dá se říct, že nejdříve musíte specifikovat tu množinu dat, na kterou se ptáte. Takže to je třeba, řekněme, vrstva měst nebo vrstva sídel v České republice. Potom formulujete podmínku, které musí ty údaje vyhovovat, takže řeknete, že vyberete třeba všechna sídla nad 10 000 obyvatel, a třetí, poslední část říká, co s těmi daty máte udělat. Jestli je máte pouze zvýraznit,
jestli je máte potom exportovat do nějaké nové vrstvy, případně co s nimi dělat dál. Obecně se to dá zapsat tak, že vybereme z údajů typu T takové, které vyhovují podmínce P a vykonáme na nich operaci O. Toto je samozřejmě velmi obecná definice, obecný popis. Ten příklad, který jsem uváděl předtím, myslím, že ho ale vysvětluje dostatečně. Teďko, záleží na tom, jestli provedeme takzvaný atributový, prostorový nebo kombinovaný dotaz. To, co jsem já tady uváděl před chvílí, to znamená zvýrazněte všechna města v České republice, které mají více jak 10 000 obyvatel, to je dotaz atributový. Protože se ptám na něco, co je uloženo v atributových sloupcích té množiny, kterou dotazuji. Ale pozor, dotazuji vždycky geografická data, protože se mi ta sídla se mi vyberou se mi, jsou zvýrazněná v tabulce, zároveň je mohu vidět zvýrazněná v mapě. Takže dotazuji se na atributy, ale vybrána jsou geografická data, to znamená i ta prostorová složka. Prostorové dotazy zase naopak, tam ten výběr spočívá na nějakém prostorovém vztahu, takže zvýrazněte všechna města v České republice, která leží v nějakém kraji, tady v tom případě v Plzeňském kraji. Kombinovaný dotaz potom není nic jiného, než že zkombinujete, zřetězíte ty dotazy za sebe. A to už budujete nějakou tu sekvenci těch dotazů nebo nástrojů, se kterými pracujete, aby vám ten GIS odpověděl na dotaz, který chcete zodpovědět. Takže v tuto chvíli jsme vybrali všechna města v České republice, mající více jak 10 000 obyvatel a zároveň leží v Plzeňském kraji. Tak. Jak už jsem zmiňoval, atributové dotazy se dotazují na atributy geografických dat. A tyto dotazy lze uskutečnit různými způsoby. Můžeme na základě jména objektu identifikovat ten objekt a můžeme ho identifikovat i na základě třeba nějakého jiného atributu. Takže můžete třeba příklad vypsat všechny vlastnosti dálnice D5 ve vrstvě silnic. Takže vyhledáte si tu dálnici a pak se dostanete k těm podle jednoho atributu a dostáváte se k ostatním atributům i k té prostorové reprezentaci. Potom, což je častější, je vyhledání objektů, které splňují nějakou intervalovou či logickou podmínku. Takže vybíráte třeba všechny dálnice, nebo tady ten příklad, vyberete všechny silnice první třídy, které mají dva jízdní pruhy. Následuje tady v těch přednáškách několik snímků, které ukazují, jakým způsobem můžete pracovat s atributovými dotazy. Měli byste k tomu vědět, že je to děláno na datech ArcGIS z roku 1996, je tam vidět okolí Plzně a tím pádem tam samozřejmě nejsou ty novější obchvaty. Co se týká třídy silnice, ta je tam značena jako první, druhá třída, dálnice, rychlostní komunikace a ostatní a počet pruhů jedna nebo dva myšleno tedy v jednom směru. Takže když se na to podíváme, tak ty snímky potom jsou tak, že tady máte zadan ten atributový dotaz, tady je formulovaný slovně a tady vidíte výsledek. Takže vybíráme všechny silnice první třídy, které mají dva jízdní pruhy a tenkrát ještě tento úsek, který neměl dva jízdní pruhy, nicméně vidíte tady ty dvouproudé silnice první třídy. Jak už jsem zmiňoval, je proto vyhledávání možno použít intervalových podmínek, větší, menší a tak dále, nebudu číst. Je možné pracovat s logickými operátory and, or, not a zároveň nebo negace. A tady bychom si měli připomenout tedy tu boolovskou logiku trošku, což učíme na dalším snímku. A tady vidíte ten zápis, vybíráte tedy třídu silnice 1 a zároveň, že má dva jízdní pruhy.
První řádek tohoto příkazu by vám měl být známý, bavili jsme se o tom už u atributových dat. Vyber všechno z třídy silnic, všechny prvky z třídy silnic, které splňují tuto podmínku. Připomínka těch logických operátorů, tady vidíte AND, to znamená, musí být splněny obě podmínky, tady musí být splněna alespoň jedna z nich, ale mohou být splněny i obě. NOT, tak tady říkáte, že musíte vyloučit nějakou část. Máte tady příklad kombinace i nad více než dvěma tedy množinami. Je důležité tyto logické operátory jim rozumět a vědět, jakým způsobem je použít, takže to byste si měli vyzkoušet ve cvičeních i potom v přípravě na zápočet a na zkoušku, protože je to základ, na kterém se buduje potom dál vlastně celé to dotazování do GISovských dat, do geografických dat. Tak, a teďko tady vidíme několik příkladů těch atributových dotazů, takže tady vybíráme všechny silnice, které jsou první třídy nebo mají dva jízdní pruhy. Vidíte, že když tady nemáme atribut AND, ale nebo, takže ten výběr je daleko širší. Například je tady silnice, která, to je ta dálnice D5, ale to není silnice první třídy, že jo? Ale protože má dva jízdní pruhy v jednom směru, tak je vybrána. Tento kousek silnice, který předtím vybrán nebyl, protože v té době ještě nebyl dvoupruhový, tak teď vybrán je, protože splňuje to, že je to silnice první třídy. Tak, vyber všechny silnice první třídy, které nemají dva jízdní pruhy, což je v podstatě doplnění k tomu předchozímu, takže toto je vybráno. Samozřejmě dálnice tady není, protože to není ani silnice první třídy a navíc to má dva jízdní pruhy, že jo. Všechny silnice s dvěma jízdními pruhy, které nejsou první třídy, tak tady se nám naopak vybere jenom ta dálnice. Tak, další už nemá smysl ani komentovat, to si potom projděte. Můžete si to samozřejmě, tyto dotazy, vyzkoušet na současné verzi ArcChair, kterou máte k dispozici, a budete dostávat současné výsledky, protože ta databáze je v odpovídajícím stavu, nemusíte si prohlížet pouze Plzeň, můžete si prohlížet libovolnou oblast z republiky. Takže spíš tyto příklady jsou důležité pro to, abyste věděli, co napsat do toho vyhledávacího políčka, byť dneska v tom ArcGIS 10 už to políčko vypadá trošku jinak. Tam je někde v ArcMapu menu Selection, Select by Attributes a dostáváte se do toho dialogu, se kterým potom pracujete. Tak, to bylo k atributovým dotazům a teď pojďme k dotazům prostorovým. Tak, jak jsem už zmiňoval, pracují s prostorovými vztahy, prostorovými vazbami, znamená s geometrií a s topologií geografických dat. Můžu přijít, kliknout někam do mapy a na základě souřadnic, kam jsem kliknul, tak mi GIS vypíše, co se tam nachází. Že tam je silnice, že má takové a takové vlastnosti. Pod tou silnicí, že leží třeba plocha nějakého města, takže se mi vypíšou vlastnosti i toho města a tak dále. Což je mimochodem tedy značný rozdíl oproti mapě, kde se o tom místě dozvíte pouze to, co je uloženo v legendě, kdežto v GISu se dostáváte k daleko širší škále atributových informací. Samozřejmě potenciálně, pokud jsou tyto informace vyplněny. Pokud vyplněny nejsou, tak nic nezjistíte. Tak, druhá zajímavější možnost je prohledávání prostoru různých geometrických tvarů. Je to už zmíněné, vyhledej mi všechna města v nějakém kraji, v okrese a tak dále. Tak, tady je ukázka toho prvního dotazu. Kliknu na polygon Plzně a tady se mi vypíšou ty atributy, které tam tedy vyplněny jsou. Takže vidím tady nějakou plochu, perimetr,
Název, příliš toho tady vyplněno není, ale můžeme si představit, že těch atributů tady je celá řada. Je poměrně důležité naučit se rozumět tomu, jakým způsobem pracují jednotlivé operátory toho GISu, které se tedy vztahují k prostorovým dotazům. Je tomu věnovaná poměrně velký čas na cvičení, abyste si to procvičili. Tady vidíte ty základní, k tomu tady máte ten Select by Location dialog v ArcGISu, takže můžete zjišťovat, jestli se něco překrývá, jestli se to aspoň dotýká, jestli prvky jedné třídy jsou obsaženy v jiné, jestli naopak třeba v lese jsou obsažené prvky jiné třídy, jestli dvě vrstvy jsou identické, nejsou identické. Všechno se dá většinou kombinovat ještě s nějakou obalovou zónou, s nějakým bufferem, takže máte tam spoustu možností, jak s tím prostorem pracovat, pouze takto výčtem si tu znalost neosvojíte, skutečně musíte si to prakticky vyzkoušet, abyste věděli, co vám který ten operátor přesně dělá. Tady ukázka, vyhledejte všechny lesy, kterými prochází nějaká linie, takže tady je nějaká digitalizovaná linie a můžete zjistit, které lesy, třeba kterými lesy prochází nějaká silnice, například by to mohlo být takhle. Tak, to byly prostorové dotazy a teďko kombinované dotazy. V podstatě se jedná o to, že můžete ty dotazy za sebe navazovat, provazovat to třeba i ty jednotlivé dotazy mezi sebou logickými operátory a vytváříte si sekvenci dotazů, příkazů, které vám odpoví na nějakou otázku, na kterou jste tu odpověď chtěli znát. Takže to je v podstatě to, co říká tento snímek. Ty kombinované dotazy mohou z části využívat topologické překrývání vrstev, o kterém budeme mluvit za chvilku, a to proto, že výsledek z nějakého toho topologického překrytí můžete použít zase pro nějaký další následující dotaz. Tady je ukázka toho kombinovaného dotazu ještě. Nalezněte všechna sídla, která jsou ve vzdálenosti do 5 km od dálnice. Tak nejdřív musíte z vrstvy komunikací vybrat dálnice atributovým dotazem, že jo, třída silnice rovná se D, a potom použijete prostorový dotaz s tou obalovou zónou 5 km. Tady máme ukázku a na tento dotaz můžeme navázat další dotaz, kdy řekneme, že zároveň tím sídlem musí procházet, že nebo těmi sídly musí procházet železnice. Takže tady vidíte, že to sídlo už zmizelo a pouze to, kterým prochází železnice, tak zůstalo vybráno. Takže to je k tomu řetězení těch dotazů. Další skupinou operací, které můžeme používat v GIS při práci s geodaty, při analýze geodat, jsou topologická překrytí. V podstatě obecně se dá říci, že to je překrývání dvou nebo více informačních vrstev. V naprosté většině případů se překrývají právě dvě vrstvy a pak zase, jako u těch prostorových dotazů nebo atributových dotazů, dochází k řetězení těch nástrojů. V kartografii, ještě před érou tedy geografických informačních systémů, se tento problém řešil překrýváním dvou tematických map, které byly na průhledných foliích. Dnes máme tedy lepší metody, efektivnější metody, jak s tím pracovat, a můžeme takovýmto způsobem porovnávat jednotlivé vrstvy uložené v počítači. Výsledkem topologického překrytí je vždycky nová vrstva objektů, to znamená třeba nový shapefile, nová feature class,
což má v podstatě výhody i nevýhody, respektive dává to trošičku jiné výsledky, než kdybyste použili na stejnou problematiku třeba prostorový dotaz, a je třeba to rozlišovat. Ukážeme si to za chvíli na příkladech. I zde pracujeme s operátory boolovské logiky, s intersektem, tedy s průnikem, se sjednocením, což je AND a OR, jak vidíte tady. A pardon, existuje ještě identity, tedy přiřazení na základě prostorového umístění. Pojďme se na to podívat lépe asi na obrázku. Jestliže budeme mít tedy průnik, tak máme tady vstupní vrstvu, to jsou nějaké dva obdélníky, kolečko, které je tou překrývající vrstvou, a na výstupu máme tu vstupní vrstvu, ty obdélníky, ono to nemusí být na první pohled patrné, které jsou oříznuté pouze tím kolečkem. To znamená, jednak odpadlo všechno z těch obdélníků, co bylo mimo kolečko, a ještě je to tady rozříznuté na půl. Nepřibývá sem zbytek toho kolečka z té druhé vrstvy, protože to byla vrstva překrývající. Použijeme-li operátor identity, tak tyto části nestrácíme, ale zatímco do této části se transformují atributy, převedou se tam atributy tohoto kolečka, tak sem se samozřejmě žádné atributy nepřevedou, protože to se s tím kolečkem nepřekrývalo. Takže v podstatě intersect oseká tu vstupní vrstvu, identity zachová celou, ale rozřeže ji podle toho, podle té vrstvy překrivné. Sjednocení naopak to k tomu, nebo naopak navíc k tomu ještě přidá tuto část z té první vrstvy. Takže vidíte, že v podstatě tady u toho intersektu dostáváte nejmín, zde dostáváte víc dat, tady dostáváte nejvíc. Pořád ale je to tak, že informace z obou těch vrstev je pouze tady, tady a tady. Tady je jenom informace z kolečka, tady jsou informace z těch obdélníčků. Z principu věci vyplývá, že tou překrývající vrstvou musí být vždycky plošná vrstva, polygonová vrstva, abyste ten překryt mohli udělat. Ta vstupní může být bodlinie nebo polygon, s výjimkou toho sjednocení, tam dochází tedy, to se řeší plošná vrstva versus plošná vrstva. Při těchto operacích samozřejmě dochází k řešení geometrických vztahů bod linie, polygon. Používají se tedy proto nějaké operace počítačové grafiky. Jak už jsem zmiňoval, vznikají z toho nové vrstvy a my za chvíli uvidíme, co to přináší tedy za výhody a nevýhody. První, co je třeba si uvědomit, že ta nová vrstva, krom toho, že se něco děje s tou geometrií, tak se něco děje i s atributy té nové vrstvy. Pojďme se podívat na příkladu toho průniku, intersektu, co se bude dít tady s tou žlutě vyznačenou oblastí. Ve vstupní vrstvě je to polygon s ID 2, který má tady nějaký atribut A. V té překrývající vrstvě v podstatě jsou tam tři oblasti. Oblast 1, to je ten vnější prostor, 2 nějaké mezikruží a 3 kruhová výseč. Takže tady vidíme ty atributy. Když dojde k vytvoření toho intersektu, tak tady vidíme, že se nám to samozřejmě také rozdělilo na tři oblasti a ty tři oblasti mají atributy, tady ten atribut A je vlastně skopírovan 2x a tady vidíte, že to má tedy atributy z obou těch vrstev. Podobně se můžete podívat, jakým způsobem to funguje na linii a na bodech, ale co je tedy důležité si uvědomit, je, že zároveň s tím, že se něco děje s tou geometrií,
s tou prostorovou složkou dat, tak se zároveň děje něco i s atributy, a to je třeba promýšlet. Představte si, že máte uloženo v atributu plochu. Teď vy tu plochu rozřežete na 3 díly, ale ta plocha se vám tam 3x skopíruje. Takže když potom uděláte výpočet sumu ploch, tak najednou budete mít 3x tolik ploch, protože ta plocha byla skopírovaná. V geografických databázích existují pravidla, jak to nastavit, aby ty atributy se chovaly korektně. Říká se tomu split and merge policy, spojovací rozdělovací politika, přeloženo do češtiny. To probíráme v prostorových databázích v navazujícím kurzu, nicméně i pro ty základní operace aspoň byste měli vědět, že tedy tento problém může nastat. Tak, to byl tento příklad s atributy. Potom se pojďme podívat na další případy topologických operací, jako jsou oříznutí, vymazání, aktualizace a rozřezání. Ty v podstatě fungují tak, že atributy přejímají pouze ze vstupní vrstvy. Máme tam tedy, je třeba rozlišovat vstupní datovou vrstvu a tu druhou, která provádí nějakou tu, třeba, tu operaci, třeba ten ořez nebo vymazání. Stejně tak jako následující funkce dissolve a merge, dissolve tedy rozpuštění hranic objektů na základě stejného atributu, abych vám uvedl příklad. Vezměte si, že máte polygon lesů, které vzájemně na sebe navazují, a máte tam vlastně skupiny lesů, které jsou jehličnaté, které jsou listnaté, a vy řeknete, všechny tyto lesy, pokud sousedí, my slučte do jednoho a označte to pouze jako les. Takže to je ten dissolve. Merge je něco trošičku jiného. To je, pokud spojujete dvě vrstvy. Příkladem mohou být třeba, zase vezmeme ty lesy, které máte ale po mapových listech, a máte tam jeden mapový list a k němu sousedící, tak pomocí toho merge spojíte ty mapové listy dohromady. Takže všechny tyto operace, které jsou vyjmenované na tomto snímku, je možné zařadit i do restrukturalizace dat. Jestli je to analytická operace nebo jenom operace data zpracovávající, záleží na tom, co v jakém tom, řekněme, postupu je použijete. Ale patří to pod kategorii topologické překrytí. Pojďme se na to podívat, na ty funkce podrobněji. Takže to oříznutí, máme nějakou vstupní vrstvu, máme třeba, řeknu, okres, na který to chceme oříznout, vytvoříme z toho takovýto ořez. Opak je vymazání, kdy zase můžeme to použít v momentě, kdy chceme nějakou část dat vyjmout, nahrát si ji do mobilního klienta, v terénu zeditovat a pak nahrát zase zpátky, tak na to použijeme nejdřív ten klip, kdy si to vyřízneme, skopírujeme do mobilu, pak v těch datech na serveru ta data, tu oblast vymažeme, zeditujeme to a potom nahrajeme zpátky. Což je v podstatě definice operace update, která funguje tak, jak jsem právě teď popsal. Poslední, která nám chybí vysvětlit, protože ten dissolve and merge už jsme si vysvětlili, tak je to rozřezání vstupní vrstvy na části pomocí hranic definovaných v druhé vrstvě. Tak to je zase, pokud máte bezešvou databázi a chcete ji třeba rozřezat na mapové listy, nebo máte celou republiku, chcete to rozřezat po krajích nebo po okresech. Takže to je využití tohoto. Teď si pojďme ještě ukázat, jaký je rozdíl mezi tím prostorovým dotazem a topologickým překrytím. Představme si, že řešíme, že chceme nalézt úseky železnic, které procházejí lesem. Takže pokud to uděláme prostorovým dotazem, tak že jo, víme, že vrstva by měla být konstruovaná tak, že se
linie protínají v uzlu a neměly by na té linii být žádné pseudouzly, takže každý tento úsek někde alespoň trochu protne les a tím pádem se nám v podstatě vybarví všechny ty úseky, protože nemůžeme vybarvit jenom nějakou část, třeba jenom tuto část, která lesem prochází, protože se nemění ta geometrie. Kdežto? Když použijeme intersect v jako topologické překrytí, vzniká nám nová třetí vrstva a tím pádem jsme schopni říct, že do té nové vrstvy vkládáme jenom tady v tomto případě ty černé části a toto je naše nová vrstva. Ta červená, která je pod tím, to je ta vrstva původní. To je trošičku ještě rozdíl oproti identity, kde zůstává i ty zbylé čáry. Ale zatímco tyto čáry mají informaci o tom, překopírovaly se atributové informace z lesa, tak u těchto čár se samozřejmě nemělo co překopírovat. Takže to je jak vysvětlení rozdílu mezi intersektem v prostorovém dotazu a v topologickém překrytí a potom rozdíl mezi topologickým překrytí průnikem a tím identity. Potom ještě jeden příklad, a to je na to sjednocení, které dlužím vysvětlit na příkladu, tak představme si, že budeme hledat nejvíce zalesněný kraj v České republice. Vezmu tedy kraje, polygonovou vrstvu a lesy, které jsou taky polygonové. Když to sjednotím dohromady, tak mi vzniknou polygony, kde budou jak informace o tom, v kterém kraji který polygon leží, a zároveň tam u části těch polygonů budou atributy z lesu. Takže já potom můžu jít a vzít jenom ty atributovým dotazem, jenom ty části, kde jsou atributy z lesů, a provést po těch jednotlivých krajích, vzít prostě všechny polygony, které leží pod Jihočeským krajem, a sečíst jejich plochu. Pod Středočeským sečíst plochu a vypadne mi z toho takováto tabulka, která mi v tuto chvíli říká, že nejméně zalesněn je kraj hlavní město Praha a nejvíce zalesněn je ten kraj Jihočeský. Takže to je příklad využití toho sjednocení. To bychom měli probrané v podstatě možnosti dotazů na vektorová data, kdy buď to se bavíme tedy o dotazování jedné vrstvy a pak jsou to tedy atributové nebo prostorové dotazy, případně nad dvěma a více vrstvami, pak je to topologické překrytí. A tam je vidět, že pracujeme tedy s těmi objekty, pracujeme s geometrií, pracujeme s atributy. A u rastrů je to něco jiného, protože u rastrů pracujeme vždycky s buňkami jednotlivých vrstev. Byť můžeme samozřejmě tam mít přivázané nějaké atributy, ale v 99% případů budete pracovat s hodnotami buněk. Co je dále důležité si uvědomit, že u vektorů se vybírá vždycky celý ten objekt, nebo celý nový objekt, že jo, v tom topologickém překrytí, protože já jsem si říkal, že vznikají nové vrstvy. A u rastrů zase nemůžete vybrat nic jiného než buňku či skupinu buněk. U toho vektoru už jsme si řekli, jak na to, u rastru si řekneme, jak na to zápětí. Tak jako není možné topologické překrytí použít pro rastry, tak pro vektory zase není možné použít mapovou algebru. V podstatě tyto nástroje jsou pevně svázány s reprezentací toho reálného světa, tedy s vektorem nebo s rastrem. Nacházíme tady podobnosti s tím topologickým překrytím i v té mapové algebře. Vždycky vzniká nová vrstva, to znamená, ať už pracujeme s jednou nebo s více vrstvami, vždycky na výstupu bude nějaká nová uložená vrstva. Díky tomu můžeme nadále řetězit ty výstupy z mapové algebry a dokonce za určitých podmínek můžeme kombinovat jak výstupy z těch vektorových analýz, tak i z těch rastrových analýz. Tou podmínkou je samozřejmě převedení
dat z vektoru na raster a potom pokračovat dál s mapou algebrou, nebo naopak z rastru do vektoru a pak pracovat s vektorovými funkcemi. To znamená, potřebujete k tomu převody mezi reprezentacemi, které jsme probírali již dříve. Když se podíváme podrobně na to, jak vypadá ta mapová algebra, tak vy ovládáte v podstatě jazykem mapové algebry, což se dá říct, že vzhledem k tomu, že rastr je reprezentovatelný jako matice, tak ten jazyk mapové algebry je hodně podobný vybraným specifickým operacím z maticového počtu. Dá se také říct, že to je jednoduchý programovací jazyk, kterým zapisujete ty operace nebo funkce a popisujete tak analýzy prostorového modelování. Syntaxe toho jazyka se samozřejmě mohou produkt od produktu lišit, nicméně ten princip toho jazyka je vždycky stejný. Ten jazyk má nějaké objekty, nad kterými definuje činnosti a říká, kdy a jak ty činnosti vykonávat. To znamená, máme tam objekty činnosti a kvalifikátory činnosti, které mají obdobnou funkci jako podstatná jména, slovesa a příslovce ve větě. Těmi objekty, které slouží k uložení informací, to jsou vždycky rastry. S těmi pracujeme pomocí činností. Pokud ta činnost je jednoduchá, tak je to většinou nějaký operátor, ať už matematický, statistický, případně logický. Případně používáme přímo některou z funkcí mapové algebry, které tedy známe lokální, fokální, zonální a globální, a popíšeme si je za chvilku. Řízení toho běhu celého toho postupu té analýzy, tak samozřejmě je pomocí pomocných konstrukcí jazyka, podmínků, cyklů a tak dále. Primárním prostředím pro analýzu v mapové algebře je buď příkazová řádka nebo nějaký skript potom. Můžete najít třeba ve starém ArcInfu takovouto ukázku, s tím už se asi příliš nepotkáte, ale pokud jste někdy pracovali se softwarem GRASS nebo budete pracovat se softwarem GRASS, tak tam je dodnes velice silně zastoupen koncept té příkazové řádky. Když se na to podíváme v ArcGISu, se kterým pracujeme ve cvičeních, tak máme tady možnost zapnout si tu příkazovou řádku. Máme možnost pracovat s rozšířením, které se jmenuje Spatial Analyst, které nám poskytuje tady buď to ten základní raster kalkulátor, u kterého můžeme v podstatě vždycky pracovat akorát s tou lokální funkcí mapové algebry. Dostaneme se k tomu za chvíli. Nicméně potom je tu celá řada nástrojů, které, když půjdete do Arc Toolboxu, tak tam najdete skupinu nástrojů Spatial Analyst Tools a tady vidíte tedy vytažené nástroje, které spadají přímo pod tu mapovou algebru. Takže to jsou možnosti, jak s tím pracovat v ArcGISu dneska. Aspoň ty základní. Pojďme na nějaké členění té mapové algebry. Z hlediska toho, kolik vrstev je zpracováváno, tak buď to jsou to operace nebo činnosti vykonávané na jedné vrstvě nebo na více vrstvách. Na té jedné vrstvě představme si to třeba jako vynásobení hodnot těch buněk nějakou hodnotou třeba 4x. Tohle to řeknete, že možná není příliš k využití, ale příklad, když děláte vizualizaci nějakého území a potřebujete trošičku vytáhnout výškové poměry, tak ten digitální model reliefu přenásobíte nějakou konstantou a vyjde vám plastičtější relief. Takže to může být příklad této operace nad jednou vrstvou. Ve výsledku buď se vám to tedy provede pouze ve vlastnostech vrstvy a potom je to pouze takto vizualizováno, ale když byste použili ten nástroj z raster kalkulátoru, tak z toho skutečně vyleze 4x převýšen raster, který potom můžete použít pro vizualizaci. Příklad nad dvěma vrstvami, tak třeba tady máme součet těch dvou stupních gridů a tady si můžete uvěřit, že to sčítá
buňky, které jsou vzájemně nad sebou. Takže si tady vezmeme třeba tady třetí vrstu, tam má hodnotu, třetí buňku, pardon, tam má hodnotu 2, vidíte, tady jednička, ups, pardon, a tady také jednička, takže tak toto vychází. Co se týká těch jednotlivých funkcí, lokální, fokální, zonální a globální, tak se liší z hlediska toho, kolik buněk je potřeba pro to, abyste vypočetli jednu výslednou hodnotu toho výstupního rastru. Tady vidíte, že je potřeba jenom jedna hodnota buňky, tady, že potřebujete buňky z nějakého okolí, tady ze zón a tady, že v podstatě potenciálně potřebujete projít celý stupní rastr. Pojďme se na to podívat teď podrobněji. Lokální funkce můžeme tedy členit potom ještě na matematické, trigonometrické, exponenciální a tak dále, podle toho, jaký typ operátorů tam použijete, ale ten princip je jasný. Sčítají se buňky, které jsou nad sebou. To znamená, že pro jednu buňku výstupního rastru potřebujete právě jednu buňku toho vstupního rastru a případně nějakou konstantu, ale nemusíte ten vstupní rastr procházet nikam dál. Je nutné si uvědomit, že i u této funkce musíte v podstatě, protože počítáte tady každou tu výstupní buňku, tak tu operaci provést tolikrát, kolik je buněk toho výstupního rastru. Nad těmi dvěma vrstvami probírali jsme si před chvílí, ale ten princip je stejný. Fokální funkce pak znamená, že pro tuto jednu buňku musím projít nějaké její okolí. Potom já se posunu, ta buňka je tady ta, a musím projít nějaké další následné okolí. Takže řekněme, pro každou buňku výstupního rastru potřebuju zjistit hodnoty 8 okolních buněk a té buňky, která koresponduje s tou výstupní. Takže ta operace je samozřejmě náročnější na výpočet. Máme tady dvě skupiny. Za prvé nějaké statistické funkce. Vidíte tady jejich popis, případně analýzy proudění. Tam se na to možná podíváme trošku na obrázku, aby bylo jasné, o co jde. Představte si, že toto je digitální model reliefu. Toto jsou nadmořské výšky, které tady vidíte. A když si vyzvětšujeme tuto část, tak my bychom měli určit, kterým směrem dopadne-li buňka, pardon, voda na tuto buňku, kterým směrem bude odtékat. Takže my hledáme směr nejvyššího spádu, který v tomto případě nám vychází sem, a analýzou tohoto osmi okolí získáváme informaci, kam směřuje odtok z této buňky. Zonální funkce. Tady asi nejjednodušší bude uvést konkrétní příklad. Ještě se pojďme podívat. Máme tady tedy dva rastry. Máme tady ten vstupní a máme tady rastr. Pardon, vstupní je tento a toto je ten rastr s tou zónou a vy máte za úkol v tuto chvíli spočítat pro každou tu zónu z tohoto rastru její, když se tady koukneme na tu funkci, zonální suma, to znamená součet. Takže když se podíváme sem, tak vidíme, že tady ta zonální suma je 2, tady pro tu zónu 13, tady 12. K čemu se to dá využít? Dá se to využít například proto, abyste vypočetli průměrnou nadmořskou výšku nějakého povodí. Průměrný sklon povodí, průměrný sklon v okrese a tak dále. Ten okres nebo to povodí potom je tou zónou. Většinou výstup z této zonální analýzy se převádí následně na vektor, protože jinak vlastně ve všech buňkách toho výstupního rastru máte uvedeno stejné číslo pro celou tu jednu zónu, takže je to dost nadbytečné uložení informace, že většinou z té zonální analýzy nám vychází už někdy
přímo můžete zapnout, že chcete rovnou vektorový výstup. To by vás ale nemělo zmást. Ve své podstatě ta analýza využívá zonální funkci mapové algebry a je to tedy rastrová analýza. Pouze ten výstup je rovnou převeden na vektor. Tak, to byla ta zonální funkce. Co se týká globální funkce mapové algebry, tak tam skutečně pro tu jednu výstupní buňku potenciálně potřebujete pracovat až se všemi vstupními buňkami, to znamená s celým tím vstupním rastrem. Takže je jasné, že tato operace nebo tato činnost mapové algebry je nejnáročnější a my si ji popíšeme podrobně příště na konkrétních příkladech vzdálenostních analýz. Takže vy byste měli dneska z té mapové algebry rozumět tomu, co to je lokální, fokální, zonální funkce a co se týká té globální, to se dozvíme zítra, příští týden. To je již pro dnešek ode mě všech, já děkuji za pozornost.